všem a vítám vás zpátky u Assassina 3. Dneska začínáme v současnosti, kde potřebujeme získat další zdroj energie pro naše zařízení. Takže Desmondík tady musí probést trošku hardcore parkouru. I roll světě, ale mu to samozřejmě nevadí. Tomu bych nevěřil, že ho unese. Jasně. Tudy, bum, bum, bum. Naštěstí tady můžeme vylízt po závažíčku. Tak, krása. Absolutně nevím, v té části města. Jo, my jsme v New Yorku vlastně. Takže v této části města lomeno světa. A jo, a máme se parašutnout. Seriously, Sean? Fuck you. Signál ztracen? Tedy desynchronizace. No, počkat, já mám jít tudy. Jo, máme vylízt vlastně. Protože je to žlutý, tak se potom dá líst, zatímco velký skok nepřipadá v úvahu. Jo, a jako za náma krouží totiž dron. Proto vidíme Desmonda v současnosti, protože opravdu tady takhle pod zadkem má zachycený dron, který může dělat velmi rychlé změny kamerového úhlu. A jako říkám vám, pokud se někdo těšil, jak budu dělat tunu vedlejšáků tady v Assassinovi 3, tak se fakt omlouvám, ale tahle hra mě nikdy nechytla. Natáčím jim jenom proto, abyste to tady měli kompletní. Chápu, že byste asi chtěli vidět různý vedlejšáky. By the way, tady máte líst de facto po kabelech, samozřejmě, že jsou tam různý záchyty, ale vypadá to zajímavé. No, chápu, že někdo možná to chtěl vidět kompletně celý. Jesus. Shut up, Sean. Já chápu, že by to někdo asi chtěl vidět kompletně, ale bohužel to tady neuvidíte, mě tahle hra fakt nebaví, takže se omlouvám a projedeme si hlavní příběh, nevím, možná se pak rozhodnu, že mě to chytne a udělám ty vedlejší úkoly taky, ale můžete počítat s tím, že spíš projedeme hlavní příběh, uděláme DLCčko Tyrany krále Washingtona. What the... OK. A potom uděláme Assassin's Creed Liberation. A po... To si já šprda, že mám skočit sem, to jste se podělali, ne? Protože tohle bych řekl, že je smrtka. Jo, takže on se zachytil za dolní část. Jo, tohle normální člověk by nepřežil. Nejspíš by si vysloužil Darwinovou cenu. Should? It'll be fine, don't worry. Shoot. Well, you might want to worry a little. I'm pretty sure she was high when she was running the numbers. Světa. Sean! A joke. It was a joke. Or was it? Ach jo, to je debílek. Jasně, a to máme víc zajímavý, tak nám to pak zakryjou plachtou. Ale se to zaseklo. Neříkej, že se teď musí navigovat. Ježišmarja, co jste mi toho dali vy? Ubisoftáci podělání.
OK, tak tohle bychom teda měli nějak. A hádám, že neodejdeme jen tak bez problémů. That wasn't so bad. So, you must be Desmond. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days. Who are you? Ask your father. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got to the counter. Oh! Dobrý, no. Jako jo, když řekneš, že jak se tak trošku nemáš to ho zabíjet, tak ta pistole ztrácí smysl. So who the hell is Daniel Cross? Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. Doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Tak jo. Já myslím, že máme jít totiž semka. Aby jsme to zapojili. Výborná. Výborně, vidím absolutní hovno. Super, super. A je, Juno. To nebude nikdo jiný. In the beginning, when we thought we could be saved, we sought to face the sun's wrath and contain it. 4 towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. OK. Schválně zkusíme se jít podívat semka nahoru, jestli tady něco nenajdeme. Je možný, že tady jdu po úplně slepý stopě, kde už jako to máme dávno hotový. Což podle toho světla asi hádám, že ano. Ale Juno máme ještě se něco říct. If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Already we could generate the fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again we failed. A quarter, they asked.
Even this we could not do. A sixth, an eighth, a 10th, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on. Okay. Wonder what's inside. OK, tak přece jenom jdeme správně. Only one way to find out. Aha. První z několika mostů. A tamhle budeme postupovat příště. OK. OK. A kde mám ten zatracený křápaný mojovej? Co potře? Něco? Son, I owe you an apology. I shouldn't have lashed out like that. You have to understand, I've never been very good at this. Never mind that we live rather extraordinary lives. Yeah, I kinda liked my ordinary one. You can't escape who you are, Desmond. So I've noticed. Look, it's silly for us to go back and forth like this. I admit, I did a shitty job raising you. I apologize, I'm sorry. But it's important you understand it didn't come from a bad place. You're my son. I love you. I guess I was so busy trying to make sure nothing bad happened, I didn't consider the consequences. Truce? I can't believe it's taken me so long to ask, but how's Mom? She's not... No. Your mother is fine. We decided it was safer if we split up for this job. Always assuming the worst. For good reason. Can I at least say hi to her? I'm sorry, it's too risky. Maybe when we're done. Right. When we're done. Ještě něco? Have we ever tried to make peace with the Templars? Throughout our history, there have been moments. Several, in fact. Před velkou francouzskou revolucí třeba. It's impossible. There are existential differences, insurmountable. If there were to be unity, it wouldn't be a truce so much as a submission. But knowing what's about to happen, wouldn't it make sense to try and talk to Vidic? Come to an arrangement, even if it's only temporary? We'd all be so busy watching our backs, nothing would get accomplished. Imagine that. We're more productive at war. Well, have we ever tried sending in someone? Doing to them what they did to us with Lucy? Or Cross? We have, and it's never worked. We've sent people who were either too weak and found themselves turned, or too strong and were unable to carry out the charade. I just feel like we all want the same thing. We use the same words, but that's all they are, words. In the end, it all comes down to freedom. We seek it, they detest it. And so there's never an end to the fight. Not until one side is completely gone. Is that even possible? Probably not. Our two groups have existed in one form or another since, well, since forever. But things can be better than they are. And that's something. Tak, ještě něco, Fosík? Did you look for me, Dad? When I was gone? Every day. Come on. I mean it. Every night I'd look, searching for your name or variations of it, hoping you'd slip up. Abstergo only found you first because they had better access. A few more days and it would have been me. Well, I'm here now. And I'm glad. No, šťastný spíš rád bych řekl. Do you think Lucy regretted what she was doing?
I used to think I knew her well, but clearly that wasn't the case. So I really can't give you an honest answer. She seems so sincere, though. Like she really wanted to make a difference. Yes, well, when I first met him, I thought the same thing about Cross. It just keeps happening over and over again. What does? Everything. Don't get weird on me, Desmond. No, it's fine. I'm fine. Don't worry. All right, then. You should think about getting back in the Animus. We've got to find that key. We should probably get back to Connor. Jasně, takže Fotřík říká už konec kecání, tak pojďme najít. Například Becca je u Animu. Sean je u dveří. Tak, kámo, histrku, co pro mě máš? Ah, Desmond, there you are. Can I ask a favor? Povídej. Maybe. When this is all over, I'd like to try turning the dial back on the Animus. Like, all the way back. To the time of the first Zajímavý. You think it would work? There was no real loss of fidelity when you visited Altair. Then again, that was about 1,000 years ago, and I'm looking at going back at least 70,000 more. To je dost. Sure, I'd be up for it. Be interesting to see what things were like back then. Excellent. I think it would prove most enlightening. So this is how it started. What are you up to? Just brushing up on my American history. I say history. They certainly teach you strange things in the States. Like what? Well, for all the talk of this being a revolutionary war, it was a civil one. Well, not that kind of civil. I mean, there was no America versus Britain. It was Brit on Brit action. And you can clearly see how the whole thing got started. One war gave birth to the other. You mean the 7 Years' War? Exactly. Seems the Crown overspent in its attempt to keep the French out, wound up with a great deal of debt. Believing that the colonists should help to shoulder the burden, new taxes were created. It was a reasonable request, even if Parliament was rather, well, undiplomatic about it. Well, it's not really fair to tax people for a war they didn't want any part of. What? Didn't want any part of? Did you not notice George Washington with Edward Braddock? He was right there in the middle of it. So here you have the Crown spending who knows how much money to secure a place for the colonists to thrive, and then, when they ask for a little bit of help... Right, look, think of it this way. King George and the colonists, they all go out to dinner, right? And when the bill comes, George asks for them to kick in and pay their share. Fair enough. But keep in mind, he's been taking them out to dinner gratis for decades now. The colonists, oh no, they insist they only had a glass of water and a side salad. Never mind the table's full of half-eaten food and empty bottles of wine. Now, when the king points this out, what do the colonists do? Oh, they flip the table over and they storm out the restaurant. Probably intending to return later and burn it down. You left out the part where the king pointed a gun at the colonists and asked them to cover dinner for everyone in the restaurant. Right, yeah, interesting take. If he pulled out a gun, and I'm not sure he did, it would only have been after the 100th failed attempt at getting them to pay their fair share. Velmi správně. How do you define someone's fair share? Oh, well, with a war, apparently. Yep. Tady to až moc pěkně říká Sean. Tohle jako je přesně jak to bylo, jo, samozřejmě je to přirovnané k véči a td. Ale opravdu, Británie chránila britský osadníky. Byli rádi, že můžou prostě proti Francouzům a tedy, že mají zásoby, že mají zbraně, že mají všechno. Ale pak když jako Britové z ostrovu řekli, hele, my jsme vám zachránili prdel. Nechtěli byste taky trošku přispět do rozpočtu, tak oni, jo, jako možná, když nám dáte nějaký to místečko v parlamentu, tak možná bychom mohli něco dát. Čili jakoby osadníci, jo, no dobrý, tak jsme v parlamentu, ale ne, tohle to neodhlasujeme, tady přece nemůžeme, to je hrozný podmínky, tady jsou těžký na žití, tady nemůžete po nás chtít daně. Byli to pěkný vychcánkové, kteří nakonec spustili válku za nezávislost. Jo, než revoluční válka, to bych opravdu neřekl, revoluční války, to byly války revoluční Francie, pro mě. Ale válka za nezávislost, no, pěkná je vychcená. I wonder how many other places like this exist. There are dozens of them, all over the world. And somehow no one's ever found one before us. I don't think that's true. Oh? When I was at Abstergo, Vidic talked about silencing discoveries made by non-Templars. And I'm sure Abstergo has dug up plenty. The things they must know. Regretting throwing in with us? No. Just looking forward to when we can finally trounce those bastards so I can dive into their archives. To se mi líbí. Oh,
I think I found a lead on another power source. Later, Desmond. I'm in the middle of something very important right now. Just, that's a rule. Just follow that as a rule. Ještě něco, Šanéku? Nic? Dobře, je čas popovídat si s Békou. Protože doufám, že mě hned nehodí do animu. I know everyone thinks I'm being silly, but I can't shake the feeling we're being watched. We are being watched. By Juno. Or some version of her. Do you think it's a recording? Or is she a ghost? Or something else? Is she talking to us the way Minerva talked to Ezio? No clue. I mean, who knows what else they were working on down here? There's still so many rooms we don't have access to. But do you think she's like literally down here, Yep. waiting somewhere, still alive? Tak nějak. Still alive? That's mental. That means she'd be at least 75, 80,000 years old? No, powerful, yeah, but not that powerful. They came down here looking for a way to survive. Maybe they found one. Yep, svým způsobem jo. Was it weird seeing Cross? What do you mean? It's different for you. You don't know about what happened, I guess. For a long time, he was important to us. He was a different person. Sean said he was a sleeper agent. Like Lucy. It was different. She made a choice, but Cross, if you read the files, Abstergo just... They did terrible things to him. Rebecca? You're lucky. We all are. We have people who care about us, who look out for us. He was all alone, and the people he thought he could trust, they used him. Did you know him? No, but I knew Hannah. Who's that? She tried to help him. She trusted him. But there was a raid about a year ago. She stayed behind so the others could escape. Tried to reason with him, to see if she could fix things. Well, what happened? What do you think happened? He killed her. That's what he does. That's all he knows how to do. Sometimes it seems like that's all any of us know how to do. Rebecca. I just want to be alone right now. Dobře, vracíme se do animu. Ale tak 40 minut jsme tím dali. Good luck, Jsme tím utratili, 20 minut z epizody, takže 40 minut na minulost. These are troubled times. The already uneasy alliance between the crown and its subjects frays. And behind them both the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? Spare a All moment. these things I must determine. Of course. For Have a only by look. knowing my enemy can I hope to stop What is them. it? Xingbao, or rope dart if you prefer. One of the many plans given to us by Xiao Yun to... Xiao Jun. Sorry. We'll have to work on this. Xiao Jun, asasinka, kterou vytrénoval Ezio. A viděli jste správně, máme k dispozici obleky. Ganondogo, Yes, my friend. what brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He's called William Johnson. Where is Johnson now? In Boston, making preparations for the sale. Sale! This is theft! Kana, take care. These men are powerful. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done? When my people go to war,
A hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed. You could have used a tree. Oh yeah. Takže máme tady samozřejmě Connora, který má tomahawk ve tvaru asasínské zbraně, ta insignie, ale my chceme jít dovnitř. Protože... Jasně, možná kouknu na ten přístavní mise, uvidíme, jestli to bude něco zajímavého. Rozhodně ne teďko, každopádně my teďko jdeme semka dolů. No a máme tady na výběr. A tady jsou ty oděvy, které ještě musíme získat. Philadelphia, Jamestown. Takže každopádně můžeme si tady vybrat set a la Alexios, anebo Deimos z Assassin's Creed Odyssey, Augier de Nehra, hra Assassin's Creed Revelation, film Assassin's Creed, Xiao Jun. Co pak máme tady o naší Xiao? Wow. Xiao Jun, jo, tady máme. Asasínka. Já byla konkubínou. Až než házet lopatou, OK. Bla, no a prostě setkala se před smrtí Ezio smrtí s Eziem. Ale tady vůbec něco zajímavého, jasně, George Washington, Lee, Haytham, Altair, Ibn Lahad. Asi nemusím o něm nic říkat, pokud jste viděli předchozí hry. Stejně tak jako o Eziovi, kde máme tady vzhled toho, z Revelation Ezia. Achilles, Louis, jo, to jsou nějaký no tak tady nemáme moc úplně skupiny. OK, nějaký domorodci, konspirační výbory, britský jehři, jasně. OK. Pak tady máme samozřejmě oblek bajeka ze Sivy. Tady Assassin's Creed Origins, Egypt. Tohle to je kurně zajímavé, že tady máme vlastně oblek toho. Jak se jmenoval? Shai Patrick Comark. A postavit z Assassin's Creed Roach, který vlastně v této době už ještě byl aktivní. Ale tady v této době už vlastně nebyl asi tak aktivní, nebo byl v nějakém jiném koutě světa. A rozhodně by asi Haythama překvapilo, kdyby v jeho obleku na něm vyrukoval jeho senátor. Tak samozřejmě tady máme Ezio z toho, z Brotherhoodu. Nejradši z Ezio mám samozřejmě ten originální. No pak tady nesmí chybět oblek pravého hovada, Jacoba Frye z Assassin's Creed Syndicate. Pak dědův oblek, toho kdybychom chtěli vyzkoušet nějaký námořní mise, tak můžeme vzít Edwardův. No a nakonec Arno Doriana, takže Alexios. Počkej. No tady samozřejmě chybí ten Connorův. Nechci zlet Alexios. Augier. Bajek. Jasně. Takže tady si vlastně můžeme o tom přečíst. Hrdina Sparty nasil v blízkých odlekách Egejského moře, spartský hrdina Alexios. Ne, nebyl spartský hrdina. Augier de Nehra, mistr španělského vrtelstva, bajek za Sivy, zakladatel skrytých, neukrytých, by the way. Poslední z Medžajů. Shai Comark. Asasín, který se stal templářem, no tak sorry, spoiler do budoucí hry. Ezio da Firenze.
Jacob Fry, mistr asasín britského bratrstva a Sir Jacob Fry. Správně, Sir byl poslán na rytíře. Edward, děda Conora, no a Arno Dorian, asasín z doby francouzské revoluce. No a protože, jak říkám, Jacob je moje oblíbená postava, tak viktoriánské hovátko dorazil do města. Jdete konvoj, no, to je katastrofa. Tyhle už tady máme taky gamblera, jo? Tak, odejdeme ven. No a jdeme překazit nějaký obchod. Což je něco, co by vlastně Jacob udělal velmi jednoduše. Takže se rychle přesuneme. Proto si beru tenhle ten oblek. Já mám... Ježišmarja, zpratkové jsou tady. Koukám, že jsou tady nějací jiní. Ale tamhle je almanach. OK, takhle asi teda ne. Takže takhle. Takhle naběhneme na ten almanachovský útržek. Hej, koni. Pojď. Tak. Almanach. Potřebovali bychom nějakého obchodníka. Kde je nějaký obchodník? Tady je poklad, což jako je nice. Obchod až tady. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Až tady je obchod, jo, ty vole. To je pěkně na hovno. No asi nemáme možnost jiné, než jít semka. Takže si dojdeme do obchůdku, ať jsme zásobeni, protože nemáme náboje do pistole, a to je průšvih. Yep. Prodat. Tak, všechno prodáno. Koupit. Normální zbraně. Jo. Můžu si koupit tesák. Asi si necháme náš tomahawk. Lincolnůvle a meče. Nebo ta šavle kida. Mečku Tore, OK. Důstojnický, francouzský tesák, lovecký široký. Tupé zbraně, co tady máme? OK, palice, jasně, kamenejky. Malé zbraně, asasínský tomahawk, kamenný, železný, kamenná dýka, železná dyrk, váleční tomahawk, OK, nůž, zlomený meč, těžké zbraně, jasně, sekery, palné zbraně, můžeme koupit lepší, dvouhlavňovka, nepovídej, trojhlavňovka, husí noha, nepovídej. Sedlovka, královská. Italská by měla být hodně dobrá. Italové jsou hodně dobrý. Skotská, no tak to byly nějaký cheap spotřebáky. Tak. Patrony. Rozhodně chceme koupit všechny. Provazové hroty, proč ne?
Strávené šipky, proč ne? To jsou házecí kudly, by the way. Oka ne, nástražné miny. Německé našlapné miny. To asi nepotřebujeme. Oděvy, děkuju, asi ne. Mapy. Jasně, mapy pokladů. Pírka, stránky mám 500 tek, ty vole, toho zase je. No, každopádně jsem tady nechal všechny své prachy, takže snad po mně nikdo nebude chtít zaplatit něco, protože na to bych neměl. Nesmrtící nástroj, ty vole. Co to kurva je? Jak si pořádnýho smrťáka. Už jako ale nemůžeme samozřejmě. Ta si zbraň, jo? A ta si mí... Jo, jasně. Tak. Já samozřejmě se schovej, koný, to je dobrý nápad. Ale to úplně nechceme. And I'm talking about more than a sternly worded letter. I sympathize with your frustrations, gentlemen, but surely you can understand my reluctance to kick the hornet's nest. The Tories thing, no matter what we do, might as well make it count. Ah, Connor, hello again. What brings you to Boston? You. Would you excuse us, fellows? Thank you. That conversation was about to turn unpleasant. Now, what can I do for you? I was hoping you could help me locate William Johnson. Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? Well, it's good to see the people finally taking a stand against injustice. Says the man who owns a slave. Ooh, sorry? I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper. Men's minds are not so easily turned. It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism. Then speak out against it. We must focus first on defending our rights. When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters. You speak as though your condition is equal to that of the slaves. It is not. Tell that to my neighbor who was compelled to quarter British troops. Or to my friend whose store was closed because he displeased the crown. The people here are no freer than Surrey. You offer excuses instead of solutions. All people should be equal, and not in turns. It's in turns, or not at all. We must compromise, Connor, however... Hey! It's my home, no matter what you thieves called taxmen say! If the gums in Parliament who want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves! It's not open for discussion now. Open this door or these men will break it down! Ah! Ah, bollocks! We're coming in! I trust the mounting evidence is proof enough, Connor. Continue on. I shall meet you at our destination. Is that all you have? Stefan. Could use some support. Is that all you have? Could use some support. Could use some support. Stefíku. You can't take what's not yours. Na most 1, to je dobrý. Bráníme občana.
Justice for once. I dare the governor to send more. You all right? I'm fine. It's not my first dance. For all their teeth and claws, these little foxes, they fight like puppies. Thank you, my friend. I'd buy you an ale, but I'm expected somewhere else. Sakra, uviděl mě. No prdele. Počkej, proč po mně jdou i Amerikánci? No, správně kluci. Do něj, víte ho, hajzla. Královskýho. Hej, co jsem vám udělal? The fuck? A já tu nejsem. Jasně. Prostě najednou všichni víte, kde jsem. To víte, že jo? Běžte do prdele. A kdyby zařval tady, tak neřeknu ani pumpička, ale to může mlčí jako hrob. Dobře, tak zkusím jít tudy pryč takhle. Dobře. Počká, tohle je plagát? No jo. Jsem inkognito, pánové, nechte mě. Ty vole, jako říkám, tenhle ten systém, co tady je, se mi nelíbí. Je to takový zvláštní, jak je tahle ta hra dělaná, nevím. To je prostě nějaká bolízka, která tady zbyla z vývoje, že se snažili trošku inovovat. Destiláty. Vážně? Ale ty vole, jsem z toho vytáhl tunu peněz. Tak aspoň něco takového. A ruky můžu dělat. Jenom mi řekněte, že jsem se dostal na dvojku. Jedna. Hej, kámo. Aha. Tak, už jsem zase inkognito, super. Ty vole, ale tady jich je.
Ale kdybych to vzal takhle. Je tady ještě jeden? Jo, je tady ještě jeden. Hejzo. Tak nás drháme, chlapci. Ne, Conore, fakt nelez nahoru. A zkus radši zdrhat. Jak mě viděli, hajzlové. Ach jo, ty vole. Tady zase za mě udělají jehelníček. Ty vole, kde to je? Conore, prosím tě, nelez. Dobrý. Ty vole. To byl závod. Ale furt mám hledanost, takže já bych potřeboval najít někde plagáta. Aby jsem si hledanost tak trošku snížil. No, tady byste mohli mít po Conorův plagát. Nemáte. Chtěl bych nejdřív sundat ten plagátoš, než udělat cokoliv jiného, jo, ale... Ty vole, haranti jedni zasraný, člověk se jich nemůže zbavit. Horší než vojáci. Člověk by chtěl jenom poctivě ukrát prachy tomu. Jako, protože kdybych to udělal tady tomu, tak jako jo. Jako si mě všimnou vojáci, že mu kradu trošku drobnosti. Písek si nosí po kapsách, no tak to je dobrý. Hovaďák. A kámo, co neseš ty s tím klobobrcem? Deset liber, tak to je dobrý. Nicméně máme epizodu skoro v prčicích, to je zajímavý, skoro nic jsme neudělali. To je kurně zajímavý, nic jsem v této epizodě neudělal a... Tím nemyslím minulost, jo? Ta současnost, ale tím myslím fakt minulost. Jasně, nějakou dobu jsem se flákal v obleku a všechno, ale... A hele, Ben Franklin. Ne?
The owner of this fine establishment, William Molyneux, and the manager and chef of his newest venture, Stéphane Chaffeau. Ah, Connor and I just had a ball with some red coats enforcing some taxmen outside my home. The collectors grow bolder and more forceful. Something we must address, Samuel. Then let us raise a banner. Something to let the people know that they are not alone. The docks are an angry place of late. Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage. A Bostonian without his tea is a dangerous beast. William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships. No mistaking the stamp. He's charging a king's ransom. Must be he's making a mint off those who buy it. Where is he now? I've never met the man. May I ask why you seek him, Connor? He intends to purchase the land upon which my village stands, without the consent of my people. No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition. A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle, and I may know the play. Connor, head back to the docks and see to the destruction of the tea. If you should need us, return here. No, myslím si, že asi zvládneme sami uspořádat pití čaje. Pardon me. Oh, come on, mate. OK. Omezte používání palných zbraní. Mám nápad, nebudeme používat vůbec. Bude to tak bezpečnější. Ale mohli bychom si vylít tady na kostelík a udělat si tady vyhlídku. Stará jižní modlitebna, OK? No, jelikož jsme v Americe, tak tady nebude nic starého úplně. Přece jenom dějiny této části světa jsou starobylé, ano, ale ne ty kolonizační. Jasně, 500 let to už je nějak... Za co se chytáš, Conore? Kdybychom chtěli sledovat dějiny dobrovolného obyvatelstva, tak samozřejmě bychom museli spíš na Maje, Aztéky a Inky, než jako úplně na původní obyvatele Severní Ameriky, na domorodé Indiány, protože přece to je spíš jinak tu kulturu založenou. Ale to je nám tak trošku jedno, tak to je, bych čekal, že trefí ten barák, ale nevadí. Dubová kůra pro šingre. Fuck. Mě naprášel Bengám. Chlípník jeden, ty vole. Kde to máte tady pro lízačku, jo tamhle. Hehehe. Dobře, takže lidi jsou práskači zastraný. Když víš, že je okrádám. To by mě neměl člověka překvapit. Dubová kůra. 13 liber. Pěkná očko. Gentleman. Volitelné cíle. Zadržte na pašované. Co? Počkej, what? Zničte pašovaný nějaká pomoc. OK. Takhle, teďko máme. Tak já bych začal tady
u místního gentlemana, který mi rád daruje 10 liber. Na to, že pomůžeme mu zničit královské muže. Co se píše? Střelné zbraně? Palné. Počkej. Jo, takhle to můžeme teoreticky udělat. Jasně. Prostě semka musíme nastrkat k tomu nějak ten střelný prach. Počkej, kdybychom to zvládli takhle. Nice, krásně semka půjdeš. Aha. No tak pojď, bodni si, ne? Tak, výborně. Druhýho blbečka máme pryč. Samozřejmě budeme muset udělat menší badabum pomocí střelné zbraně. No a než to uděláme, tak jo, nemáme přibito samozřejmě. Když to je skladiště pašovaného čaje. To slova hlavní úkol. Tak to půjde snadno. Ale to se hodí. Protože nevím, jestli jste si všimli, ale tam je jeden sud se střelným prachem. Jasně, tady je templářský místečko, ale to jim necháme. A naopak s pouhými 3 výstřely, tak jak to má být, pěkně utečeme pryč. Výstřely jsou nezbytné, aby jsme prostě mohli dokončit tu na plnou synchronizaci tu misi. Takže pojďme zase rychle zpátky.
Tak. Zastíněte pašeráky a zničte jejich zboží. Chtěl by to počkat na místo, kde nebudou vojáci. Jak tu náchren. Každopádně my jsme střelnou zbraň nepoužili, takže je to dobrý. Já se bych neměl fakt tolik zkoukat na skill, abych používal jiný nadávky než ty, který používá Ektuna a takový. What the fuck? Tak jo. To je fakt nenápadný jak stánky v létě. Hodě v trošku jiný časové doby. Tomu luk, šípy, to má. A všechno tohleto. Toho, výborně. Hlavní mise je dokončena, více hlavní pistola odemčena. A stejně tak natočená hodina materiálu. Já vám děkuji za sledování, dámy a pánové. Pokud se videjko líbilo, budu rád za každý palec nahoru, komentáře a odběry. V popisku videa bude všechno důležitý. Máte problém, kluci? Tak, pán si je rád se mnou podělí o finance, slečna taky. No a to pro nás znamená už jenom jednu věc, že se společně uvidíme u další epizody. Stop a minute. Hold on a second, mister. We want to talk to you. Noticed you got a thief's hand. You want to prove yourself? Here's a list of things for you to get. Go on. Try to impress us. Okay. Nemáte koho chytit. Netušíte, co se děje, vy blbečkové. Tak jo, díky za sledování a budu rád, když se uvidíme u vodka, Assassina či jiné hry. A v popisku dá Facebooky, Discordy, Twitch a budu rád, když se přidáte a u dalšího videa zase někdy. Aloha!